tak Czech Stunt Day. A když se připraví porota, pak i na znamení, tak já vám je představím. V prvním bloku uvidíte ze Švýcarska s číslem 18 Michala Egliho, po něm pojede David Koreda z České republiky se startovním číslem 14. Potom nastoupí Kuba Sohr se startovním číslem 5, rovněž Česká republika bude tady silně zastoupená. Hned po něm Káťa Jandová. Hned po ní pojede s 38. Polák Matěj Bělecký. Tak, skočíme do Itálie, Alessandro Massiello. Hned po něm zpátky do Polska, číslo 16 Michal Piotrovský. A skončíme první bloku s Litvou a Neriusem Malinauskasem. Přesně tak, jak říkáš. Každopádně já už tady mám tady snad poprvé v životě, co tady mám porotu na čas, to vždycky naháníme po celém areálu. Speciálně pro statického šimpio, kterého hledáme vždycky na záchodě. Tak, jak jsi na to? Já můžu, tak já ho tam pustím, ať to dobře. Přesně tak. Jsi připrav porotu. OK, Michal, warm up. Má půl minuty, jak to bude probíhat, já vám to povím. Půl minuty to bude odřívat. Pak se tady knal. Stáhne, my ho odpálíme do 3-minutové semifinálové jízdy. A na konci vám ukážeme 20 sekundách, má možnost udělat best trick. Začínáme semifinálové pořadí od, já tady chci říkat nejhoršího, od toho, co se kvalifikoval jako tomu, kdo se kvalifikoval jako první, takže celá show bude gradovat, doufám, že nám vydrží počasí. Ale já jsem to objednal, aby se nám to trošku neprášilo, nebylo nám vedro, takhle je nám akorát dusno. Každopádně teď už máme první věce. A já jsem se tady vybavoval s Meldou a říkal si o tom, jak budeme jezdit s tím závodem. Já to radši zopakuju, to jsem neposlouchal. Máme 30 vteřin na varmap, pak 3 minuty ostré jízdy, no a pak 20 vteřin na bonus trik, kdy kluci můžou přepést maximálně cokoliv. Za tento trik se nestrhávají body, takže můžete jenom přidat a vydělat na tom. Tak, já můžu. Co naše porota připravená? Porota může. Přivítejte semifinálové jízdy VTEC Czech Stunt Day. A jako první jde na to Michal Egli ze Švýcarska. 3, 2, 1, go! Protože já jsem tu včera nebyl, tak pro mě to budou samozřejmě novinky. Nevím, co kluci všechno najezdili, natrénovali. Takže já to uvidím. Posíláme předek, víme tam všechny kouty v aréně. Jasně, tak to musí být, porota pečlivě sleduje. A pozdravovačka, jasně, to nesmí chybět Stojka, teda Stojka. Staveníčko na nádrži. Uvidíme, kolik nám tam lecí, ještě uvidíme, bude spadat hodně vody. Tak si myslím, že ti, co nemají na nádrži, to budou tak dobrou pozdravu čím dál mít. Není značil, když se tě na nádrži hodně do nuly. Ale hlavně jsme rádi, opravdu nic za tohle počasí. Není nějak lepší. Brutální vedro. No a dneska zase máme vcané sno, nestěžuj si. Tak, zase to bude jasný. První switch. Ano. Tak. Tenhle Švýcar nám to odpadil prvním switchem a uvidíme, co tomu přidá. No, posle zpátky. Jasně. No, hajo, hrazný. Pokusím se vám v krátkosti představit nějak systém, kterým se bojuje tahle soutěž. Jezdec má 3 minuty a 20 sekund jako bonus trik na to, aby převedl to nejlepší, co umí. A v principu vyhrává test, to ukáže to nejtěžší, to nejčistěji a bude to nejvidivější. Když bych se opravdu tak rozpovídal, tak naše porota a její celkem 6. Ať už je to jízda pozadní, to znamená obtížnost triku, jejich provedení čistotu, někdo jiný hodnotí zase kvalitu jízdy popřední. Ale je to nějaký porozumění striky a spalouky, ty kumovačky. Samozřejmě jsou tam i věci jako je flow, to znamená návaznost, jak je návaznost na sebe, aby tam nebyly prodlady. Uvidíte, jak to bude zůstat, budeme radovat kumovačí městů. No a samozřejmě jsou to taky trestné vody. Například šlápnete liktivně z nějakého triku, když hodíte držku, když se rozbijete, samozřejmě trestné vody jsou nutnost. A musím říct, že trestné vody, co radost, jako Michal pořadí, jeden jezdec, se do semifinále nedostal o 4 bodů. O 4 bodů se zdolají jedno šlápnutí na zem. Tady každý rok máme maximální špičku. Přesně, Michal je to příkladem, protože i když postupuje
jsem měl dostat do semifinále, pořád patří mezi elitu jezdců v Evropě. Ne proto, jinak by se nedostal do toho semifinále, to jasné. Každopádně viděli jsme spoustu triků, tady jsou ty tam špatla. V podstatě může vyhrát, jo? Ano, do toho čtvrtého místa. Přesně tam. Tady je už jenom na všechno. Poslední vteřiny. 2, 1 a stop. Díky, Michael, díky. Švýcarsko, je tu poprvé, pokud ví. První kvalifikační, semifinálová jízda za námi. No a my si dáme 30 vteřin na bonus trik. Opravdu 20, sorry, ale on je to plus minus 15 vteřin, takže je to. A přesně, ty vole, 10. ročník. Se mu to nepovede, vždycky dostane možnost, aby to zkusil znova. Od toho jsou tady, aby vás bavili, aby zkusili ten extrém. Včera jsme tady měli luxusní věc, kdo tady viděl. Je to parádně přetažené stopíčko, které ale skončilo tady v plotě. Odvíčíš, jo? Jo, viděl, jsme se máme spolkový trochu. Tak pojď! Co všechno se boduje, za co všechno se strává, tak musíme jim dát chvíli času na to, aby si všechno sepsali, speciálně pro vlastu, aby to spočítal, protože má kalkulačku, protože mě jenom do 10. No a mezi tím se samozřejmě může připravit další jezdec a tím je kdo?